Rezidence Liběchov, posazená v malebné krajině Kokořínska, nabízí především neopakovatelnou prvorepublikovou atmosféru. Kromě stylové restaurace a 12 pokojů je tu wellness centrum s širokou nabídkou služeb. Naši hosté ve wellness centru mají skutečně privátní přístup, takže v podstatě v průběhu toho jejich času, který wellness využívají, ať jsou to masáže, sauna nebo whirlpool, tak mají vždy zaručeno, že jsou sami, buď to se svým partnerem, ale vždy jsou zde privátně a nejsou nikým rušeni. Rezidence Liběchov, oceněný v soutěži portálu Kudy z nudy. www.kudyznudy.cz Tipy na výlety a dovolenou v České republice.